Babička Mrázek. A dobrý den! Tady mluví Lusa a Váňa Ivanovovi. My, slyšíte mě? My jsme si připravili artistický výstup. Zapište nás do programu. Co pak tě to napadlo? Ten telefon je přece hračka. A když je opravdový, tak si vystupuj sama. Už si dal slovo. Prosím pěkně, zapište si. Váňa dal slovo. A přejeme si tyhle dárky. Mě bělounkého zajíčka, možnoli s čokoládou. A Váňovi, co tobě? No, medvídka plišového. A Váňovi plišového Míšu. Sněhurko, najdi mi zajíčka a plišového Míšu. Tady jsou, dědoušku. Tak, vnučko, už musíme jet.